kurva. Tak to moc dlouho nevydrželo. Asi. Hele, ten kolimátor moc dlouho nevydržel, už je ruplej. Úplně odmítnul. Na rohu napravo, Vojto! Je tam furt? Je tam? Pošli mě tam salbu! Jsou tam dva! Tady na rohu jsou dva! Dobrý. Wait up.
sorry. Mám tu v garáži! Ty kurvo! Zrovna oba dva naraz. Kurva, odkud? To si děláš prdel, ty vole. To ti nezapomenu. Dostanu z okna. Thank you.
Čisto. Bráníme prosím tuto vlajku. Vojta tento sype. Ty seš teda drsnej. Aha, tady se schovávají kulišáci. Je to kone. Já vím. Ahoj.
Papa! Hezky! Je to tabulka! Ale to bylo tak, tak. Hojto! Hojto! Ty jsi můj? Červená! Red? Red, yes. OK. Mám na tebe krásný výhled, jo? Mohle. Dobrý, je tam někdo. Uběhla nám 10. minuta, ještě 2 minuty do konce. Vojto, drž to tam, jo? Tak neriskuj, stačí to udržet. Když tak zařví. Když nedostaneme dozad, tak by to mělo být v pohodě. Smůla! Ale kůl,
To si dostal, to mi neříkej, já mám prázdno do prdele. Ty máš takovou kliku. Vojto! Došli kule. Měl ty český ty vole. Já jsem dostal do pytle. Tak co blbneš, ty vole? Procházíme.